Dobrý večer. Pozvolna se přesunujeme z Pavlovy rozehrávky do našeho setkání společného. Někteří diváci jsou na cestě. Uvízli v různých zácpách a dokonce pan Václavík, kterého zdravíme ze záznamu, až se na to bude dívat, ten je ve vlaku z Kolína. Tak, nebo vlak zůstal někde stát v Kolíně, líně stojí vlak. V Kolíně líný vlak, v něm líná teď pan Václavík. A poulí smutně zrak, jak velí jeho starý zvyk. Je vykolejený jak vlak, pán Václavík. Snad je to dobře tak, snad špatně. Kdo to ví? Václav to ví, Václavík. Na Václavíckém náměstí. Sraz vlaku. Sražený vlak. Srážka. Vždycky, když se srazily automobily, tak já si představuju, že se zkrátili. Že se zmenšili prostě, že se... Srazily se vlaky třeba, tak takový malinký. Takže vítejte tady v divadle Kampa na setkání, které jsme si dopřáli se zde přítomným Pavlem, Pavlem Štajdlem. Pavel Štajdl. Dobrý večer. S Pavlem se vždycky rádi vidíme a tak jsme si tak telefonovali, jestli je v Čechách nebo jestli je na nějakých koncertních turné, že on pořád někde hraje, teď se vrátil z Moskvy. Ano? Ještě. Já myslím, že hned zahraje. Křivoň a Boni Čajkovského sál. Čajkovského sál. Zde v kytaře obsažen. A ukázalo se, že takhle před těmi Velikonocemi oba dva máme tam volný den, to je ten dnešní den. A tak jsme si říkali, že si uděláme představení. A já jsem ho lákal, že bych četl galantní poezii a Pavel se nadchl, říkal, budu hrát galantní skladby. A stejně budeme dělat asi něco jiného, ale já tu mám sbírku galantní poezie z klubu Přátel poezie. To nevydali žádní nepřátelé. To je přátelská sbírka. Z roku, myslím, že to je 68 dokonce. Radovan Krátký vybral a přebásnil. Ano, 68. A Radovan Krátký přebásnil, vybral staré takové ty dvorné básně, básničky, textíky ze 17. 18. století z Francie. Tak jsme si říkali, že budeme tak si tady číst, nebudeme si namáhat složitě nějak mozek, budeme číst jednoduché věci, jemné prasárničky, galantní, něžné. A Pavel bude tak jako hrát. A samozřejmě, kdybyste někdo měl nějakou otázku, nějaký dotaz nebo podnět, nechť je slyšet i váš hlas. Kdyby chtěl někdo tančit na Pavlovy skladby, je to zde možné. Kdyby se chtěl někdo přidat nějakým zpěvem nebo sborem, je to možné. Je to takový společný večírek dnes tady v divadle Kampa. Galantní večer. Dnes se neostýchejme dvojsmyslů, jemných náznaků a kudrlinek galantních. Já budu vždycky tak rád hrát. Kudrlinka?
přijde. Názory. U potoka bavili se paní o tom, jak to chodí v milování. Je to hezké, povídala prvá. Škoda jen, že to tak krátce trvá. A pak, řekla druhá, však to znáte, je to přece jenom nestydaté. Ano, vzdychla prvá, ono se to řekne. Je to krátké, sprosté, ale je to pěkné. Spovědní tajemství. Jednou farář rozohnil se na manžela, vedle něhož jeho drahá žena dlela. A jak tak horlil víc než potřeba, řekl: ty jsi šelma, zrádce, dareba, huba nectná, lenoch, duše lakomá. Manželka to poslouchala mlčky. Z nenadání uslyšela však, že muž je pitoma. To se dotklo nitra zbožné paní a ihned pustila se do faráře. Hele, darebáka, on tu veřejně mou svatou zpověď kváká. Paní Františka, jmenuje se to opatření proti pomluvám. Paní Františka je žena nádherná. A šuškalo se o ní, že je nevěrná. I učinila řečem přítrž. Nadějně. Nevěrná byla včera veřejně. Jedné pany. Pro boha, co mi chce ta smečka chlapů? Vždyť je to únos, běda, vrchol zvlčilosti.
Nebesa, spaste panu z jejich drápů. Spaste čest ohroženou nepravostí. Kam mne to vlečou? Ach, už všecko chápu. Nadarmo lkám, já zhynu v nemravnosti. Nač panenský květ mám, když musí mi být vzat. S Bohem má ctnosti. S Bohem na stokrát. Si bezcitný a krutý osude. Vždyť na ty dareby nic neplatí. Já nešťastná, vše bez mravnosti se teď odbude. S Bohem můj stude, teď mne budou mrhati. Budu dnes večer, čím jsem byla z rána. Tak Cloris naříkala při únosu ze žalu. Když cestou odpočívala však banda udýchaná, otázala se pana, co pak je, že jedem nějak pomalu? Událost. Král Jindřich IV. Políbil slečnu d'Antragues, kterou miloval Bassompierre. Slečna de Rohan neopomněla podat Bassompierrovi zprávu o tomto galantním dobrodružství a psala. U jedné postele píši vám odtamtud a není pomluva to pustá, líbal kdos Bassompierre jedna ústa. Víc povědět mi brání stud. Baron de Bassompierre galantně odpověděl a použil přitom takřka stejných rýmů. To nevyvolá v jeho tváři rmut, směje se, neboť ona ústa, která kdo slíbá, dosti zhusta Bassompierrovi zulíbala jeho, bude-li vám to libo, vložím rým do vašich něžných ruček. Bassompierre. Ještě jedno. Prasata.
Vzor pokorné ženy. Říkáte, že jste vždy jak pěna. Že jste vzor pokorného děvčete. A já vám věřím. Jste tak založena, že před každým hned rovnou lehnete. Tak tuhle až já udělám jako konec prvního bloku. Tuhle to je od La Fontaine. Sedlo. Nějaký malíř žárlivosti výlupek měl odjet z domu a svou ženu nechat samu. Namaloval jí proto osla na pupek. Leč ještě jeden malíř miloval tu dámu i navštívil ji. Setřel osla zcela, Bůh sám ví jak. A pak jí vprostřed těla jiného osla namaloval znovu. Pro špatnou paměť malířovu dílo se příliš dobře nevyvedlo. Osel byl stejný, jenže měl i sedlo, jež osel předtím neměl. Ale už se vrací z venkova té paní muž a kmotra s předvedením malířova díla povídá: hele, jak jsem věrná byla. V té chvíli v choti všechna žluč se zvedla. Čert vezmi toho, kdo mi osla sedlá.
je to takový, já ti ještě jednu řeknu. Ninonina volba. K velice duchaplné slečně Ninoně chodíval vždycky výkvět dvora a také rebelantské jazyky a pera. Až jednou přišel rozkaz zhora. Nechce-li Ninon přijít k větší úhoně, pak ať se i hned odebere do kláštera. Tu pilulku jí královna chce učinit i sladší, a tak ať prý si Ninon zvolí, kam by radši. Poslechnu, řekla Ninon. Poslechnu a ráda. Učiním to, co její vlídné veličenstvo žádá. A ještě si mám vybrat klášter podle svého přání. Chci odejít do kláštera, kde jsou františkáni. No, tak, abyste taky věděli, tohle to jsou čaje. My tady pijeme dneska čajové panáky od Čajomíra s jeho Samurai Shot, jeho čajové panáky. Počkám. Ty chceš radši ten bílý, ty máš to sami, držíš no, značku. Sami. Držím. Abyste chápali, co to tady popijeme, dneska je to čajem. A má někdo nějakou otázku nebo něco? Nějaké přání? Nikdo nic? Tak já místo toho přečtu něco. Ano? Já vím, že je dneska čtvrtek zelený a že všichni těšíme se na jaro, ale já přes ty květiny nevidím na mistra. To by nešlo, tak takhle by to nešlo. Teda. Takhle by to nešlo. Je to lepší. Květiny tady dáme takhle. Jo? Je to v pořádku? Tak jsem se neschoval. Vzíte tu vodu, i když je trošku průhledná, dej ji taky pryč. Tak já teda schválně vám přečtu něco úplně jiného. A to je od Nanao Sakakiho. Básnička. No však pochopíte, o čem je. Klidně do toho. Tak to já jdu zase vyměnit kytaru. Vyměň kytary. Já vyměnuji kytaru. Nanao Sakaki byl takový, nebo on možná ještě žije, já nevím. Co? Jak je to? Ví to někdo, jestli zemřel Nanao? Zvláštní básník japonský, který žil jako toulavý tulák, vlastně bez peněz. On si vyžebrával věci, šaty si bral z nějakých těch takových kontejnerů na šaty. Jezdil třeba stopem po planetě loděma, odjel na ostrov, kde třeba byl půl roku a zase odjel jinam a psal nádherný básník. Dámy a pánové, proč je svět tak přeplněn věcmi? Většinou jsou zbytečné, ošklivé, blbé. Když si jdu do supermarketu říct si o rybí kosti, jsem vždy otřesen vším tím nesmyslem. Nejpodivnější nadmeze mého chápání – toaletní papír. Stopy života, trus na stezkách zvěře, ahoj kojote, ahoj srno, ahoj grizzly, ahoj tchoři. Jestli pak salamandr tokijský musí každý týden do Tokia pro toaletní papír? Jes jako pták, spí jako ryba. Záhadným procesem savců, časně každé ráno, platím daň přírodě bez toaletního papíru. Nad průzračným bubláčkem odevzdávám použité jídlo, zadek si opláchnu čerstvou vodou. Dle místa a ročního období světlo tká mnohé zázraky, barva, vůně, tvar, hebké a sladké pro svoji řiť. Ahoj pivoňko, ahoj kamélie, ahoj magnólie. Země orlů, poušť Pinacate, Mexiko, vytřel jsem se květem sudovitého kaktusu. Pohřbil vše hluboko do sopečného písku. O, teď mé opotřebované látky možná vykvetou květem juky, pouštní svíce. O trávo, o stromy, bohyně kyslíku, energie, krásy. Nevšímající se lidské falešnosti, štědře rozdáváte květy na jaře, zeleň v létě, purpur na podzim, ahoj šalvěji, ahoj jalovče, ahoj olše, nelechtej mouřiť, ahoj sómo, muchomůrko červená. Dámy a pánové,
Za východu slunce seberte duhovou rosu ze širokého listu tara a použijte ji k vysvěcení své zadnice. Drcené kosti stromů, ďábelská továrna zvrací dřevinu, papír. Valí se, vrší se dohromad v supermarketu toaletní papír. Už je to tady. Záplava toaletního papíru jako průjem, odvlečená spolu se všemi živými bytostmi dolů do podsvětí. Rajský koberec. Pera našich okřídlených sester, štědře rozhozená v lesích, na plážích, prériích, ve městech. Rozkošná k vytírání. Ahoj kolibříku, ahoj střízlíku obecný, ahoj bažante, ahoj čápe. Korálový útes, mořská kytice. Neužívej ale živé láčkovce, na jistotě popálí pozadí. Suché chaluhy, mušle zavinutce OK. Chce-li se ti noha chobotnice. Přivábeny tvými výměšky v mělké vodě připlují k tobě drobné rybky, pochytej je, usmaž je a sněz. Ahoj Moby Dicku, opláchni mi kostrč vodotryskem. Páteř matky země, trojcestí věčnosti lidských dějin a tvé duše, nejlíbeznější toaletní papír, kámen. Vysezený teplým sluncem v korytě potoka, tento třpitivý oblázek dýchá, roste a jde s námi na druhý břeh, tak sladký, tak teplý. Lze koupit něco tak milého v supermarketu? Tady, vysoko na ledovci, vítr mysl mrzne. Nic po ruce k vytření, ale hle, od morény sem pluje bílý chumáč mraku. Dámy a pánové, musím už jít. Platit daň zemi u průzračného potůčku. Právě dnes rozkvetla horská azalka. Na bobku nad malým vodopádem naslouchaje zpěvu ledňáčka s květinou v ruce, medituji o veselém kadění. Perfektní obřad vesmírného koloběhu, tak pradávný, tak svěží každý den. Shimona, Japonsko, květen 1978. To je téma. To je galantní poezie. Japonsko.
čti. Ale co? O tomhle... Fráňu Šrámka. Chceš Fráňu teď? No teďka ne, teďka ne, teďka ne, teďka ne, teďka ne. Fráňu Šrámka teďka ne, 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 ne. Já ti řeknu, já tady mám takového Christiana Morgensterna, to chvilky úsměvu, to je takový jako sborníček jeho takových meditací krátkých. A tady říká toto. Díváme se leckdy stokrát, tisíckrát na to též, než to konečně doopravdy spatříme. Ne? No to stačí, vy. To bylo potom. No. Já jsem vzal pár takových knížek, většinou, který mám rád, nebo jsme si vždycky říkali s Pavlem, že si uděláme jednou za čas tady takový večer s četbou. Četbou nějakých knížek, něčeho, co máme rádi, nebo co mám rád, Pavel bych tak hrál. A nebo naopak. A nebo bude číst Pavel a já budu hrát na kytaru. To bude takový jiný večer. Ten já čistu umím. Ten bude bez divák. Já jsem se číst naučil. Že? Já vím, na co narážíš. Ty líp čteš, než já hraju na kytaru. Ty zahrá na kytaru. Ne, nebudu. Askalon? To potom třeba po skončení si zahrajeme spolu. Askalon. A tak tady takhle je. Ani ta galantní poezie, já jsem to četl, když jako dítě, víte. Já jsem byl hodně takový čtivej a koukal jsem pořád do nějaký knížky a naši tam měli ten nějaký evropský literární klub, se to jmenovalo, tam byl samý Dostojevský, Tolstoj, takhle. Já jako dítě, jak jsem se naučil číst, tak jsem to četl, jsem tam lezl, tak jsem taky našel galantní poezii, já nevěděl, co to, tak jsem tak četl ty básně. A samozřejmě, že některý jsem jako nechápal, že jo, protože ten dvojsmysl mi unikal. Takže jsem to bral tak přímočaře a to se mi zdal taková divná báseň. Ale teď jsem si vzpomněl, že jsem vám tady chtěl přečíst tuhle. Ta se jmenuje Slon. Tak máš si vzít zase tu jinou kytaru. Jak chceš? Vem si, jakou chceš. Ke slonovi nějakou hodně. Dejte mi pokoj, řekla paní, když už ji nudil jeden protiva. Jež to však nepřestal. Slyšel jsem z nenadání, že začala se toho hňupa ptát. Prosím vás, pane, jak se nazývá největší zvíře? Nevíte to snad. Tak nějak jako slon? Ne, počkat, to ne. A vlastně ano, slon. Jí pravil onen muž a paní řekla, v tom případě slone, pro boha, nechte mě a jděte už. Já musím říct, že mě ta hudba a ta galantní, v tom galantním stylu začíná dostávat úplně jiný obsah. Že jo? No. Najednou to jinak... Zatím jsem to pořád hledal jako baroko, víš, ono jako ten přechod z toho baroka do toho klasicismu, jo. Tady to máš najednou jasnější. A najednou je to člověče úplně jasný, no. To jsou ono takový... to baroko není špatný na oko. A to umíš, to neumíš? To neumím. To je Voskovec Verich, Ježek. Ono to baroko je moc pěkný pro voko. Jenže je vovoko, toulat se bez floka okolo baroka. Okolo baroka, toulat se bez floka. Ježíško, vybrejle, ta Praha je pěkný štát. Merkle mít a nemít hlad. Fórovej bych nebyl tak. A nějak tak to je. No. Následky manželova výletu. Nějaký dobrák, manžel a neščin, musel jít na pole a zaklínal ji ubohý. Víš, kdyby někdo s tebou spáchal tam ten čin, na hlavě by mi vypučeli parohy. Parohy? Vážně? Pro pána, jsem přece s tebou oddaná. Jenom si klidně jdi, já nejsem pletichář. Tak šel a vrátil se. A ona vesele, když obhlédla, že nemá pranic na čele, řekla mu, starý, ty jsi ale lhář.
Nápis na hrob milovníka. Umřel jsem mezi stehinky vynikající slečinky. Skonal jsem, jak se sluší. Tam, kde jsem dostal ji, jsem také nechal duši. Farářovo upozornění. Pan farář kázal jednou po zpovědi pro celou zbožně shromážděnou vesnici. Alespoň na přes rok, ať každý hledí nedělat to, co letos, drazí věřící. Každý váš muž, mé drahé, přiznal se mi, že svojí sousedce byl pod sukněmi. Nespovídala se mi ale ani jedna paní, že porušila svaté přikázání. A na to navazuje po františkánském způsobu. Františkán kázal o tom, jak se cizoloží, a rozohnil se tím svým výkladem, že ukázat chtěl vhodným příkladem, jak dodržovat přikázání Boží. Aby má duše neskončila bídně a k její spáse, drazí křesťané, radši bych zmrhal 10 panen týdně, než bych se za 10 let dotkl ženy provdané. To jsou ty Francouzi, no. To jsou ty kudrlinky v té hudbě, víš? Následky větru. Čiperná, roztomilá pana a znamenitě vychovaná, jedenkrát padla na ulici, byl vítr a v té fujavici zdvihl se okraj u košile, takže i ten, kdo nemá brýle, uviděl její kapličku. Nějaký pobožnůstkář smekl čiles a kloboukem chtěl přikrýt holčičku. Jdi po svém táhni, rozkřikla se na ní. Nač klobouk nemehlo, kde stačí dlání. Thank you.
Jo. Vy jste mi to připomněli. My neděláme přestávku. Kdybyste potřeba někdo si odejít, přijít, pro něco si dojít, tak tak jako volně během toho budeme tak jako plynout, až to skončí. Abyste viděli. Nebo kdyby někdo chtěl utéct o přestávce, tak aby nečekal. Zbytečně. Je zde báseň. No to je Milan, ten už. Trpělivý milenec. Ach paní, probůh, rcete aspoň slovíčko, zda milujete mne, byť jenom maličko. Jste poslední, jejíž budu mít ráda. Ach, to jsem rád, že přijde na mne řada. Prostě drzost, no. Yeah. Kdyby žili bratři Marxové, myslím ti filmaři, tak to bych se divil, že bys tam nehrál v těch jejich filmech. Znáš ty filmy? Jak, on hraje, ví, že jo. Jak hrajou oni? No to je jasný. To je přece něco neuvěřitelného. Znáte ty filmy? Bratři Marxové, nějaký děj, strašný děj se hraje a zničí oni se tam jeden z nich sedne ke klavíru a je tam prostě číslo, jak on to hraje. To byl ten, to byl no, ten, co takhle, no, ten, ten, no ten Němej. Jako, no. Ten jakože Němej. No tohle to je tady. Co? On nebyl Němej? Ale třeba jo. To já jsem uvěřil. Hele, takovou něžnou ti teďka mám. Předvídavá. Svou polovici volá manžel k sobě, protože už je jednou nohou v hrobě. Umřu-li choti, cti mou památku a miluj dál i prach mých ostatků a slib mi, ženuško, až budeš syrá, že nevezmeš si toho oficíra, víš, toho nemravu a ničemu, skutečně toho by sis neměla, buď klidný, těší žena manžela. Dávno jsem dala slovo jinému. A to mě připomíná ten vtip, víš? No to jsou všechno vtipy. Když to posloucháte, tak z toho vychází spousta anekdot. Tady přesně tyhle ty staré básničky, to je 17. 18. století a najednou zjistíte, to jsou naše novodobí anekdoty, které se tak jako převyprávěly vlastně na,
na bázi těchto těch básniček. A co ti to připomíná? Mě to připomíná ten vtip, jak ten chudák kon umírá, jako tý, se probere ještě, že jednou něco jako cítí a říká, Ráchel, dcero moje, to, co to je, tohle, ta vůně? Ona říká, maminka peče koláč. Říká, kéž bych ještě mohl kousek okusit, než odejdu na věčnost. Zeptej se maminky, jestli by mi kousek nedala. Zase upadne do toho, do té beznadě. Že? Zase se otevře za chvilku ty oči a tam ta dcera, on se ptá, máš pro mě ten koláč? A dcera říká, maminka říkala, že to je až na potom. To je hrozný vtip. No, tak to je... Ale to připomíná... Ale to připomíná ten takový ten... Asi to znáte někteří, ale dovolte to přeříkat. Pavel to možná nezná. Ten vzorový manželský rozhovor. Jak se nemá vést. Jo. Leží manžele večer spolu vedle sebe v posteli. Nějak tak nemůžou usnout. A najednou ta žena řekne, hele, kdybych zemřela, ty by si se oženil znovu. A on chvilku přemítá, že jo? Protože ví, že vstupuje na horkou půdu. A on řekne, asi ne. A ona říká, proč, tobě se manželství nelíbí? A on řekne, ale líbí, mě se líbí manželství. A ona říká, tak proč by si se nevoženil znovu? A on zas chvilku tičkává a říká, ale tak vlastně, no máš pravdu, asi bych se oženil, že jo. Tak, ale jo, tak vlastně, kdyby si zemřela, tak asi, proč ne, tak bych se znovu oženil. No. A teď je taková další pauza. A po té pauze ona říká, takže to by potom ona tady ležela vedle tebe? A on říká, no tak to by tu asi ležela, no. To asi jo. A ona říká, takže ty by si sundal moje fotografie a všude by byly její fotografie. A on říká, no tak asi by tam byly její fotografie, když by prostě ty byla mrtvá a já měl jinou ženu, tak by zřejmě tady byly její fotografie, přece bych tady měl tvoje fotky, co by to dávalo za smysl. Ona říká, takže ona by používala všechny ty moje věci v kuchyni? Ano, to by zřejmě používala, co by měla používat jinýho. A to by se sprchovala v naší vaně? Ano, v naší vaně by se zřejmě sprchovala. Takže ona by používala i moje golfové hole. A prosím tě, ona je levačka. A jak je to neodvratný, vidíte? Jak je to neodvratný prostě. Jak to... Jak se tomu nelze vyhnout. Ne, počkej, jo, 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 jo. Týhletý asi, já nevím. Možná tato. Kazové zrcadlo. Bývala při té její kráse milenců okolo ní hromada. Pod srpem času Eliška však schrbila se
a netušila, že už není vše jak za mlada. Až věrné zrcadlo jí prozradilo zvadlé rysy. A výraz jiný, nežli býval kdysi. Eliška vykřikla a málem upadla. Jak změnila se za ta léta zrcadla. Ale počkej, já ti dám ještě, dám takovou, ta je taková jakoby opravdu na hraně, ale je tam zároveň, jakoby jsou tam moderní prvky terapie. Jmenuje se to Baletka Fanchon. Baletka Fanchon stepila, po mužských srdcích ráda tančila. Ze zraků šlehaly jí plameny a ať se podobala nevinátku, byl každý z ní jak zmámený, protože měla ďábla v zadku. Svůdný byl každý její krok, jenž rozvlňoval ňadro nebo bok. Jedenkrát při nějaké hostině, když víno stoupalo všem do hlavy, navrhl někdo k pozdvižení zábavy, ať Fanchon vykoupe se ve víně. Fanchon jim slíbila, co chtěli. Jestliže opět pokoupili, veškeré víno vypijí. Z 30 lahví víno slili jí a Fanchon koupala se bez váhání. Po tomto kousku všichni páni na její zdraví pili vesele a tu se zjistilo, že z vinné koupele, když nezbývalo na dně nic, vypili celkem o lahvičku víc. Ano, urinoterapie. Moderní metody už tehdy. Nešťastný milenec. Francíně píšu přes půl roku a píšu na pořád. Hluboká žalost plní každou sloku. Mám smutný osud, musím psát. Dnes opět jsem jí poslal vroucí list a zjistil jsem, ne, nesmějte se, že neumí číst. Fortifikační madrigal. Paříž má předsunuté pevnosti, jež střeží její opevněný pás. Vy, paní, máte zase pás k ochraně předsunutých pevností. Tak dá. Počkej, já tady... snažím. Je to tvoje. Starosti s dětmi. Jan Kokarda dost často naříkává, co jsem se nadřel na to naše dítě před léty. A ta dřina mu připomíná jeho manželka dost polétavá,
Kdybys byl zadělával na ně ty. Pyšná, já budu číst Georges, nevím, jak to francouzský, Georgia, nebo... Nikdo jako ona slona nepřekoná. Ukázala hruď a lidi mysleli, že zadek vidí. Vyznání. Poprsí máte skvělé. Krásný nosánek. Pusinku malinkou, rudou jak červánek. Jak jasné nebe máte zřítelnice. Zadek však máte paní jako lvice. Slečně Desquidéry. Je vzorem ctnosti. To se praví. A já z toho mám oči navrch hlavy, že hřích ji nikdy neměl v drápech svých. Ona je totiž ošklivá jak hřích. Jedný nález. Iris jde lesem na klestí. Jde. A tu se jí poštěstí kalhoty hocha nalézti. Proskoumala je drobátko, vzdychla si ale zakrátko jen hnízdo a ne ptáčátko. Stará zkušenost. Omluvme, že jí hoví omračovat nás slovy z nauky Platónovy. Zná ji a není divu, že žije v jejím vlivu. Když byla ještě malá, s Platónem často spala. Thank you.
Ze Šprýmu řekl kdosi jedné paní, jež měla jazyk jako kolovrat. Jak bych vás zlíbal, jenom to mi brání, že by mě mohl váš nos pobodat. Změřila si ho od paty až k hlavě. Máte-li, řekla, můj nos za kosu, mohu vám poskytnout, můj pane, hravě klíbání jinou tvář. Je bez nosu. Galantní básničky jsou kraťonký. Já tady mám jednu dlouhou. Napsal jí Fráňa Šrámek. Takový zvláštní básník. Většinou, když jsme se to učili ve škole, tak prostě to byl takový ten básník nějakých těch libých veršů. Já jsem si ho pak čet ty věci a on psal úžasné věci. A jedna se jmenuje Romance. Nezvoňte u nás, náš zvonek má rýmu. Já jsem sice zdrav, nejsem však doma. Jednoho večera, není to dávno, v hlubokém lese jsem na chatrč bušil. Na nebi bouře svítila zuby, z ohnivých nozder les dole frkal, zevnitř se tázali, kdože to buší a zda jsem snad ztratil za bouře cestu. A já jsem řekl, že jsem ji našel. Smáli se uvnitř. To už jen tedy bys po ní kráčel, teď za nosem rovně. Smáli se uvnitř. Dva smíchy se objaly. Slyšel jsem smáti se muže a ženu. Když bouře bubnuje, žena je na lůžku horká. Z ohnivých nozder les na mne frkal a tu jsem se srdcem na dveře tiskl. Bylo to, jako bych na ně zabušil znovu. A bylo to, muž potom volal, pozor ty venku, nestřílím špatně. Optej se kolouchů v lese. Nestřílí špatně. Horce se zasmála žena. Nestřílí špatně. Ho, ho, ho. A sily ty venku mlát ještě mlíčňák. Ožeň se zbouří. Ožeň se zbouří. I čert se dnes žení. Ho, ho, ho. Ráno, když žena z chatrče vyšla, vykřikla. Neb já jsem na prahu seděl. Veliké oči jak střelený jelen. Šla asi k prameni, okovy nesla. Les se k ní vrhl. Velký pes zrousaný by větře v sukni vrazil jí čenich. Bral jsem jí okovy a že jí pomohu. Rozliješ, řekla. A hlas se jí spekl. Neřekla ale, abych s ní nešel a že jsem cizí a že se to nehodí. Ba snad i kulháš, řekla pak a šla nejdřív za mnou. Ale já nekulhal. I ramena nesl jsem statně. Věc pevnou, kde se to dobře otáčí v čepu. Ale já nekulhal. A snad jsem se zobrazil více na jejich zubech, než na jejich očích. A pak už snad viděla všechno, co chtěla vidět. Šla přede mnou nyní. A tu já mohl jsem vidět i opět, co je to pěšinka lesní a na ní žena po noční bouři. To mohlo též všechno být, co jsem chtěl dostat.
Až přijdu k prameni, tam jí to řeknu. Děkuji, ženo, a půjdu. Ale pak se to stalo. Prameni, prameni. Když jsem chtěl mluvit, snad mne už neznala. Clonila oči a hleděla jinam. Schválně jsem rozléval, by něco řekla. Neřekla, hleděla jinam. Schválně jsem kulhal, pak by se snad smála. Nesmála, hleděla jinam. K chatrči došla, okovy vzala, nepoděkovala. Hleděla jinam, v chatrči zašla. S lesem jsme druhu druh. V záhadné zlověstné zřeli si oči. Tu muž vyšel. Nesl brašnu a pušku. Snad se též podivil, ale jen málo. Jen jak se na muže sluší. Měl šedé oči, jak pára je nad jitřní řekou. Vím, co si myslím o šedých očích. A tu už říkám, lovec buď ctěn, lovci zdar, a já ti, pane, ponesu pušku. I tu se podivil, zase jen málo. Ženu máš krásnou, a tu si pán. Les se ti po ránu pokloní, má úcta, vše ti chce sloužit, pes i chlap. Dnes tedy, řekl. A nemluvil mnoho. Jen pohledem očí líným a sytým, po stromech, po keřích rozvěšel lásku, již propotil v noci. Neděkoval, nectil a nechválil, jen na slunci vyhříval nadmutou píchu. Pak v korunách těžce zatloukla křídla, podávám pušku, zavrtěl hlavou, podávám znovu, zavrtěl hlavou. Z kosmatých obočí les na mne hledí a z očích zlověstných druh druhu žerem. A je tam kdesi v hlubokém lese takové místo. Stoupat ti můžeš buď veselým smrčím, neb klouzat ti dolů v jedlinu temnou. Na onom rozhraní světla a temna já lovce zabil. Propadl v kolena, pak svinul se na bok, odpadl směšně jak od láhve piják, vous ještě zrousaný. Myslím, že zahráli v lese varhany. Pak bral jsem se nazpět. A z keřů a stromů jsem sbíral, co po nich rozvěsil lovec. Sbíral a pozorně zahrabal hlínou a mechem, jak trus svůj kočka. K poledni, silnému poledni, rovný a na prahu neskloněn, vešel jsem v chatrč. Pohledla na mne, na nic se neptala na trám, když věšel jsem pušku. Pohledla na mne, na nic se neptala, když sedl jsem za stůl. Přede mne kladla mléko a chleba, na nic se neptala a jedla se mnou. Nebyla tou, jež ráno byla. Pokojně slavně proudil z ní život, jak z česna úlu. Pokojně na stole ležely osmahlé lokty, jak druhý chleba. A zuby dobře svou konaly práci, jako by v ústech tam měla polední louku a sekáče na ní. A potom řekla, musíš pak dohlédnout, bouře mi v noci schodila chlívek. Hleď, ať se zalíbíš mým slečnám kozám, té větší, abys to věděl, šenkýřka říkám, té menší jelenka, s tou musíš něžně. A starý smrk před Prahem tady, to mrzout je, bručál, říkám mu četník. A pramení, kde se mnou byl ráno, štěbota říkám. Však chceš-li, nazvu jej nyní krásněji nějak. Ale já vstávaje, děl jsem jen, pochválen budiš, chléb tvůj i četník, šenkýřka, jelenka, štěbotka také. Na mléko zapomněl jsi, řekla a smála se nyní. Ach, byla moudrá a byla polední. A nyní ještě nebyla pro mne. Proto jsem vyšel, ránu a ránu mohl si potom slyšet i lese. To já jsem zbíjel na chlévci střížku. A mohl si lese slyšet i píseň. To v chatrči zpívala žena. V městech jsou na věžích hodiny, zvony. V lese však hlubší hlas hovoří z hůry. Pak přišel večer. Na prahu žena clonila oči. Nesnad by hleděla jinam, hleděla na mne, tak rovnou na mne, jak z rovného průseku srdce. A nebyla tou, již ráno byla, a nebyla tou, již v poledne byla. Byla teď večerní žena a příslib noci, temná a voná, keř na kraji lesa, z nějž světlušky vzletí. Nezvoňte u nás.
a vy jste jen bloudi. Zda mohu být doma. Vinohradská číslo 1, když jsem kde zdaleko v hlubokém lese, ale tam jsem byl včera. A dnes jsem již opět Bůh ví kde jinde, neb sen můj se utrh. Hřebeček v cvalu, neb touha má smolná mi za školu běhá v letošním jaru. Hledá svět osmahlých, dmoucích se tvarů, hledá svět syrové, úderné krásy zem, která v plápolu puká a v liáku kouří. Syrovou krásu, která tě přepadne, k bezdechu stiskne, k nejstaršímu vyzdvihne Bohu. Zda mohu být doma. Zda mohu být doma ve Vinohradské pod pivovarem, na blízku Valdesky, Maršnerky, Remis. A nezvoňte u nás. Náš zvonek má rýmu. Nezvoní. Přijdeš-li, poraď mu aspirin, lipový odvar, ať se prach vypotí. A se schodů scházeje, nadávej, chceš-li. Je to pěkný prostě. Šráme. Kdo by to do něj řekl? Tu romanci speciálně jsem měl rád, nebo mám rád, protože v ní jakoby slyším toho Robinsona Jefferse a i nějaký ozvuky Jacquesa Prévera. Takový zvláštní způsob, jakým on tu básničku postavil. Fráňa Šrámek. No, tak co? Máte něco? Ano, ano. Ve vhodnou chvíli mohla zaznít Lambáda pro Elišku. Ve vhodnou chvíli, to je důležité, aby nezazněla nějak nehodně. Lambáda pro Elišku. No hele, byla tam básnička o Elišce. Eliška je takový jméno, který se používá často v té poezii. Eliška byla moje maminka, tak se jmenovala. Zemřela 15. března, to znamená před dvěma týdny. Teda ne teď, jako ona byla v roce 94, abyste tomu rozuměli, ale 15. března to bylo. Tak my jsme to mohli pro Elišku poslat mámě. No a dneska se narodila zase moje maminka, člověk. Nebyl. No, 29. No tak to je taky, ale ji taky mohl poslat. Pošli to mámě. Elišku, pro Elišku. No jako, a jak se jmenovala máma? Věruška. Tak pro Věrušku. Tak Lambáda pro Elišku tečka, a Věrušku. Tečka, jo. Thank you.
ale maminka tam měla nejradši takový ty sladký mexický, víš. Ne, tatínek, ten měl taky rád, já vždycky budu hrát. A do dneška mě to drží, jako já mám pořád ty sexty, já to mám rád, víš. Ože mě se nejvíc líbil. Jenom jsem vzal jednoho pana profesora z Itálie, teda kamaráda, ale vynikajícího muzikanta. Paolo Paolini ho do toho, do nějaký hospody v Praze a tam byl takový, my tomu říkali držky na konzervatoři. No, harmoniku. Na harmoniku, no. Hrál na akordeon, jo. Hrál tam na akordeon a hrál prostě všechno. Já, pan Gráci, já v tom malým domečku. A on tam hrál a ten, a přišel k tomu stolu, k tomu panu profesorovi, že jo, z té italské konzervatoře a hrál mu to tam do ouška. Já mu říkám, to je pan profesor z Florencie, Firence, konzervatoř. A on, aha, tak pardon. Tak to ne. A teďka jenom, přečem, on se nejenom proměnil, úplně se překabátil a začal hrát takovou jako šílenou modernou. A prostě úplně něco neuvěřitelného, co z toho lezlo, že jo. A když skončil, tak se nejde tak podíval a řekl, řekněte panu profesore, že panu profesorovi, že lituju všechny, co hrají jenom sexty a tercie. No, byl krásný, ale to je to. A to byl virtuos, to byl fakt virtuos. No tak, tak si tam tak hrál. Ale oni jsou krásný, ty sexty a tercie, já mám občas taky. No ne, počkej, jsem hrál, že jo, celou dobu hraju sexty a tercie. Když je máš rád. Mám. Modernu. Jo, nějakou modernu. Modernu? No ne, víš, potom je taková jako, že to není sexta, ale je to taková septima, že jo? Ale to jí zahraje i s tou vloženou písní.
když mám nohy o měsíc opřený a když světlo mý mě někde zapřeli a když mě nikdo najít nemůže, najdu se sám jak tvíně, jak do kátky malý počítám. Z beránku bílých počítám. Sám. Byl prý jsem viděn na horách, vždyť já jsem paty nevytáh od týhle kašny barokní. Každý vlak bez mne tě dávno nepálí. Je tolik úsměvů, co vydávám už jenom zpovzdálí. Jak teď najdem lásku místo pro náš dům s modrou střechou, strašně nízko, vysoko, když mám nohy o měsíc opřený. A když světlo mý mi někde zapřeli, a když mě nikdo najít nemůže, najdu se sám, jak tvý nehy, jak dukátky malý počítám. Z beránku bílých počítám. Tak to byl vlastně takový potlesk jako na závěr. No. A teď by mohla být beseda s umělce. Beseda s umělce. To můj kamarád, vzácný kamarád František, tady sedí, se jednou vsadil, že se naučí hrát na violu. Mm-hmm. Víš? A opravdu jako to byl do Vánoc. Že uspořádá vánoční koncert a bylo to někdy září. Takže dost času. Je dost času a čeče. A já ho miluju za to, protože on to byl jeden z nejkrásnějších koncertů, co byl, že on opravdu na to violu se naučil. A byl program krásný, ten se uskutečnil kdesi ve Spálený, nebo ne, to bylo v jiný ulici. To je kousek od Václaváku v takovém bytě, to byl takový bytový koncert a byl velmi bytelný. A on na programu měl první polovinu Neseme vám noviny. Druhá polovina byla Neseme vám noviny a pak byla beseda s umělcem. A to bylo nejkrásnější, co jsem kdy zažil. No. Takže má někdo nějakou otázku? Nebo něco k tomu? Je to pravda, že
Já Pavla pro tohle to miluju. Samozřejmě on na těch koncertech tolik nespívá, že jo? Hraje tu vážnou hudbu. Ale právě jednou jsme byli spolu v Hradci Králové. Zpíváš? Ne, to ne. Zpívat to myslíš tu vážnou? Ale ne, ale tak víš co, jako třeba... Nebo nevážnou. Třeba ten můj vzácný kamarád, ne ten, co hrál tu Neseme vám noviny, ale zase jiný, to je skladatel. To je Carlo Domenico, ne? On mi napsal skladbu, která se jmenuje Steidleriana. Steidleriana. A tam zpíváš? Tam musím opravdu jako zpívat vlastně. Musím dělat takové věci jako... Jo. A já pořád nevěděl, je to legrace, má to tak být, nemá to tak být. A bylo to strašně skvělý, jo, protože já jsem nakonec jsem si tu skladbu zamiloval a začal jsem jí hrát. A naposledy, když jsem jí hrál... V Moskvě? V Istanbulu. A potom koncertu přišel ten pán a řekl, jak to byl krásný koncert. A mu říkal, prosím vás, jenom nehrajte tu skladbu. A já teďka jenom nevím, tuto, jenom tuto, a já si myslím, že on nemá pravdu, že naopak, já zrovna tuhle to budu hrát. Já myslím, že hraj, co chceš, to je to na tobě nejlepší. A to mě právě baví, že může si zaspívat písničku a zahrát cokoliv. Když ona taky teda je taková, jako víš... Ona by to má být zábava, ne? No. Ta hudba. No. Nemá? Snad jo? No tak jako co? No ne, já měl vždycky vážná hudba, my jsme chodili na koncerty se školou, to byla vážná hudba, tam nikdo ani necek prostě. Tam byl umělec, kterýho jsme se báli. Já jsem se bál těch recitátorů. Tam recitovali a nám básně, a to byly nějaký tehdy, tak já jsem se narodil, že o 61, tak si dovedete představit, co nám tam recitovali potom v těch 70. letech, to byly pořád nějaký Stalin, nebo co to bylo, Sovětský svaz a nějaký Vojska Rudá, nebo já už nevím. Můžete nalít. Nalij mi. A já jsem se bál těch recitujících. A oni se přísně na nás dívali. Protože věděli, že my děti, jako bychom mohli rušit. Takže pozor na vajíčko. Ty si tady, ty koleduješ džbánem. Hele, je naprasknu. Tak dlouho se chodí se džbánem ale provodu, až vajíčko napraskne. Kdo by čekal takové číslo? Já nevím, pro koho je to vejce, ale... No snězo, ty si už jsi rozlou. A co když není vařený? Cože? Co když není vařený? Je vařený. Jak to ví? Je. Tak ho sněz ty, já nemám rád vařený. Já mluvím, jak já mám jíst vejce. Já chci jenom na hniličku, anebo vejce, jak se tomu říká? Do skla. Benedikt. Benedikt, na ruby Benedikt. Takhle to. To je ztracená vejce. Takže já jsem se bál té vážný hudby, jsem ti chtěl říct. Já do dneška. A proto právě... Ze toho leka. A proto jsem si to zamiloval, jak ty hraješ a vždycky přemlouvám Pavla, samozřejmě to není na něm jenom, ale že on by měl mít takový ten pořad, jak mluví o hudbě a hraje a vykládá, co jak je a proč se to hraje takhle a co se v tom dá uslyšet a jak se to dá hrát. Protože to je vždycky nejpěknější. Zahraj něco, co se jako má hrát správně a pak jak to hraješ ty. To už to neumím, počkej to. Ale já to hraju vždycky takhle. No ne, že je to třeba napsat nějak. A víš co, ale ono se to taky všechno změnilo. Už se to změnilo. Už se to všechno změnilo, ono už je to taky dneska o něčem jiným. Fakt. Ta tvoje vážná hudba, jak se z toho bál, jako na těch... Ono, ale takhle, tyhle některý se bojím taky. Řekněme si to, ono ne vždycky, jako na těch školních koncertech se podávaly vrcholné výkony, jo? Já to... Ne. No to ne. Tak tím to bylo. Já si to pamatuju, že jsem třeba musel začít... Vrcholný, teda jako školní koncert třeba v 8 hodin, pak ve 8:45, pak ve 9:45 a pak ještě jeden. To jsi hrál sám? Ne, já jsem hrál s nějakým Adamusovým triem. Mm-hmm. To bylo strašně legrační, protože oni už z toho ty muzikanti byli tak zblblí, jo, že já si pamatuju, že ten Adamus, teda ten mistr, že jo, toho nástroje, měl říkat nějakou prostě nějakou story, která se týče té skladby, jo, a to bylo takový... On si vymýšlel. No ne, to bylo přesně napsané, jako on je jako manželka, že jo, a ten je jako manžel a tamto je fagot, to bude zase jako milenec, jo, jako to těm dětem hráli, že jo. To už jsem si říkal, sakra, to je divný, jako dětem manželka, milenec, děti, že jo, školní koncert. To je dobrý. Tak. Ale on už to hrál po čtvrtý, tak... Jak to vykládal? Tak on už místo toho, aby řekl, že na scénu vyjde hoboj, tak on řekl, na scénu vyjde hovno. S prominutím. Výchovný koncert. No, to bylo, a co děti? No ty jsi byli úplně normální, ale ty ne manželky, ale učitelky, ty se smály. Jo. A já teda jsem už nemohl hrát. Ale ty děti tak jako... No. Stane se to, že... Ale to se fakt stane. Mně se stalo, a to bych si myslel, že se mi nikdy nestane. Já hraju jediný představení, který je napsaný podle textu, to je Manželské vraždění s Natašou Burger.
To hrajeme v divadle Na Jezerce. Už asi 14 let to hrajeme. A někdy loni nebo předloni, když jsem točil ten Pustina, ten seriál, tak se tam stala taková, i když se tomu hodně vyhýbám, těm souběhům událostí, tak se prostě jeden den přihodilo, že jsem natáčel a večer jsem hrál. A to já nemám rád, to takhle to nedělám, ale stalo se to. Tam nějak posunuli natáčecí den, nebo bylo potřeba něco, že jsem musel točit. A teď jsem přijel na to představení, byl jsem hodně unavený. A taky ty fousy jsi to jsem, no tam jsem měl ty fousy a ty vlasy. Pustina. Spustlina prostě. A tak jsme hráli a já, už se to blížilo ke konci. A ke konci jsem cítil takovou úlevu, že už jsem to zvládnul, že prostě to proběhlo. A už byly takové závěrečné sekvence. A tam já mám říct najednou, když ona, máme takový jako manželský povídačky, a ona tam něco povídá, proč jakoby vlastně pije ten alkohol, protože měla pocit, že já se nevrátím, že jsem někde jinde. Pak to jako dořekne. A já na to mám říct větu, tak vidíš, já jsem ti říkal, že to bude nějaká jednoduchá věc. Ty jsi prostě myslela, že jsem někde s nějakou jinou ženou. No, to celkem není složitá věta. A teď si představte, že já sám sebe jsem uslyšel, jak říkám, tak vidíš. Já jsem ti říkal, že to bude nějaká jednoduchá věc. Ty jsi prostě myslela, že jsem někde s nějakým mužem. A ona se tak na mě podívala, Nataša, a řekla, prosím. A já jsem řekl, anebo s ženou, vždyť je to dneska jedno. A pokračoval jsem dál, jako, jenže jsem od té chvíle měl záchvat smíchu, že? Já jsem dokonce si říkal, jak se tohle mohlo stát? Teďka tam seš takhle obvázaný. A stane se ti, že zahraješ něco jiného? Že hraješ a máš jako výpadek těch, a teď tam musíš chvilku jakoby něco nahrazovat nějak, nebo že by si přešel do úplně jiný skladby? Mně už se taky stalo, že už jsem nezahrál vůbec nic, že jsem na to koukal jak blázen. Jako při koncertě? No. A co lidi? No taky to víš. Jako tím jsi začal, nebo to bylo v koncertě? Taky na mě jako koukali. Počkej, takhle. Jako... Ale zahrál si pak něco, nebo vůbec nic? Taky vystoupení jako Pavel Štajdl. No tak až takhle ne. To ne. No ale to víš, že se to stane. No. Tak pak přichází asi na... Pak přichází improvizace, že jo? A děláš jako, že to prostě... Jako tam to patří. Má bejt, no to musíš, to jasný. To nejde jinak. No ale jako víš co, já mám vždycky nejhorší takový ty chvíle, kdy začnu hrát a jenom vidím, že ta kytara se rozlaďuje. Jo? A teďka si říkám, tak mám přestat, nemám přestat, a on už je skoro konec skladby. Že? Teďka bylo to celý falešně a si říkám, mám přestat, nemám přestat, nekonec. To je skoro nejhorší. Jako, ta rozladěná... Kolik, řekni mi tohle, že to mě zajímá. Kolik myšlenkových rovin zároveň ti může běžet v hlavě při koncertě? Že teďka jasný, že aspoň dvě. Že hraješ? A do toho ti jde, že teď to poslouchá. No ale pak to je ten malér, to je právě ten malér. No jasně, ale teď třeba, já znám z toho, že můžu být dvě až tři roviny, čtyři třeba někdy můžu pojmout. Jo, to znamená, já nevím, stane se, že začnu hrát a teď třeba zjistím, to bylo taky dobrý, já jsem nastupoval na jeviště a teď jsem při nástupu, já si to vždycky kontroluju, vždycky se tam podívám, jestli je tam bedna s těma lahvema, abych věděl, když ji potom mám přinést a usvědčit manželku z alkoholismu, tak tam je bedna s lahvem. A já jsem si ho neskontroloval jedinkrát a kráčím na jeviště a kouknu tam a ta bedna tam nebyla. A teď já jsem prošel a říkám, tak to je dobrý. A začal jsem hrát a teď jsem celou dobu... Jsi myslel na ty... Zároveň, ne, já jsem vymýšlel, co udělám. Já jsem hrál ty věty, že jo, ty repliky jsem hrál, tak jak to má být. A do toho jsem řešil... Jak to vyřeším, až to místo přijde, že jo? Protože budu muset nějaký usvědčit, bez toho, že ji usvědčím z alkoholismu, nemůžeme hrát dál. A teď si představte, že když jsem tak jako byl na hodně vrcholným váhání, tak takhle koutkem oka jsem zahlíd, jak ten technik s tou bednou tam... Jo? A dělá na mě... Takže to se zachránilo. Ale jindy se stalo, ale to jsou takové výjimky, nám se to neděje. 14 let, to vám říkám úplně speciální, opravdu to se stalo, hrálo se to 350krát nebo kolikrát a to jsou takové 3-4 případy. Ale přišel jsem na jeviště a kolegové, technici, nevím proč, obraz, který tam visí, kopie obrazu od Michala Singera, Pavel to zná, to představí, on tomu hrál hudbu, teda složila jí Vesna Caceres, ale Pavel taky hrál.
A já tam přicházím kolem toho obrazu Michala Singera a ten si jako prohlížím, protože já jsem ztratil paměť v tom představení, jak tam jako tak koukám na to, jako co to je. No a oni to pověsili hlavou dolů, tu ženskou. A takže já tím jako přijdu, že ztráta paměti, koukám a obraz byl hlavou dolů. A teď já jsem řešil, že teď, a teďka jsem hrál a zároveň jsem řešil, jestli to jako mám převěsit správně. Jenže já nevěděl, jak je to pověšený, že jestli to nějak přibitý, nebo teď jsem říkal, já to sundám, tam zatím bude nějaká špína, nějaký pavučiny, to bude blbý. Takže jsem to tam nechal. Jenomže já během toho představení několikrát k tomu obrazu jdu a jako ho... A teď to je něco. Jako udržet to a teď vám ježí strašný záchvat smíchu, že jo, protože... Prostě jako vážně pozorujete obraz, který je pověšený. To je žena kráč, že no myslím, žena pod hvězdami, že jo. A ona takhle jako jde nahá, žena kouká na hvězdy, ale byla hlavou dolů. Tak... Snad tou ztrátou paměti se to mohlo jako by nějak omluvit, no. Takže to jsou ty momenty, kdy vím, že můžu fungovat ve 2, ve 3 rovinách toho vědomí, kdy opravdu hraju to, co mám a zároveň promýšlím nějaký strategie, co udělám, že jo. Co s tím? Protože někdy se stane něco, že s tím něco dělat musíte. Nebo když se stane, že prostě popleteme text, něco tam přeskočíme, najednou jsme jinde. A teď já rychle řeším, jestli to tam mám vrátit nebo ne, protože se snažím rychle vzpomenout, jestli to nějak navazuje potom na něco a jestli to tam bude chybět nebo nebude. Že? Pak třeba zjistím, nebude to chybět, tak hrajeme dál. Ale někdy zjistím, bude to chybět, tak tam musíme vrátit. Že? Protože by ta hra takhle. Já žiju v iluzi, že lidi sledují, co se děje. Že by měli nějakou otázku, kdybychom to popletli. Samozřejmě, že to tak není, že jo. Za ty léta vím, že divák tak vidí nějakou šmouhu takovou. Jako, nějak to bylo, no. A ty na to vzpomínáš celý život. No chceš, abych tě voloupal to vajíčko? Nechci. Mě zajímalo, kolik těch rovin myšlení. Že třeba hraješ a teď přemýšlíš, že si to máš naladit nebo ne. Tak to jsou 2 takový. Tak to je jedna, no a stane se něco, že třeba někdo se tam... Nebo nehet. No nehet, no. To je hrozně blbý, že jo? Protože no. Se ti třeba stane, že hraješ a najednou on se ti kousek toho nechtu urazí, že jo? A ty no. Musíš hrát dál, že jo? No tak na to taky myslíš. No. Ale víš, co je zajímavý? Ono je někdy zajímavý, že oni ty prsty to tak nějak jako vyřešejí za tebe, člověče. Vždycky ten základní problém je, když člověk začne moc myslet na prsty, že jo. Vůbec, když začneš myslet, tak je to malér, no. To je prostě jako malér, to je, když házíš šipky asi, že jo. Když budeš házet šipky, jako bych říkal, mám tu ruku mít takhle, nebo nemám moc ty dvě nechty, to... Vždyť to vemeš a pšč. Pak už musíš, pak už musíš, pak už se nedá nic dělat. No, tak asi je tam víc těch rovin, no, samozřejmě, že jo. Ale jako radši, já mám radši, když nemyslím. To já chápu, já spíš myslím plodný moment toho, když třeba hraješ a ty třeba cítíš, že se děje něco neobvyklého, že ten koncert je mimořádný, že se to dostává do nějakých rovin, které jsou hlubší a ty třeba sám sebe udivíš nějakým jakoby tónem, to se ti děje, ne? To musíš znát. Když najednou to publikum je takový, tak úžasný, že hraješ někde v nějaký zemi, kde ty lidi jsou tak otevřený, tak ohromně k té hudbě vstřícný, že tebe sama jakoby nesou víc než obvykle. To se mi stalo, to jsem jednou hrál pro takový jako romský publikum a už jsem do toho tak jako řezal a najednou se byl takový malinký romský dítě a říkalo, nerozbíj si to. Nerozbíj si to. Jenom klídek, víš. Ale já to zase tak, hele, já o tom moc jako nemluvím, čeče. To je, jak to a kde se hraje takhle hezky? Kde se hraje takhle kterých zemích? Kde jsou takový ti, co tě to nese samo? No, tak Mexiko je nádherný. Mexiko je nádherně hra. V celé Jižní Americe hrát je krásný, že jo? Nebo ve Střední Americe, to je krásný. Přející publikum prostě, milujou to. No, to přející publikum, to je hezký. Ale víš co, ale přející publikum je tady v tvojí hlavě, že jo? Když jako máš v hlavě, že tam někdo bude na tebe čekat na tvoje chyby, tak prostě můžeš hrát kdekoliv a to... Já si myslím, že to publikum si musíš udělat sám. Jako no to jo, jako, to je jasný. To je jasný, že jo? Ale když tam právě ještě jsou navíc, to myslím. No. Hele, ale třeba teďka... No ale třeba krásně se hraje, jak jsem ti říkal, v té chráněné dílně u Vlasty. Víš, jo. Ježíš, to je nádhera. Pro ty takzvaně mentálně postižené, to je takový to označení,
co dávají ty, co si myslí, že jsou normální, že jo, jako, tak dávají nějakým, jako, že jsou postižený. A ty lidi jsou naopak, uvolněnější, úplně srdečnější, přímí jsou hlavně, že jo. Tam není žádný, tam nejsou strategie. A právě oni hned tancovali, že jo? Pavel začal hrát. No ne všichni, že jo, ale některý, jo, fakt se jenom zeptala, to je tříčtvrteční, dvoučtvrteční? A já začal hrát, ona začala holka tancovat. A vzala si paní k sobě, že jo, už to dělali. No. Tak to je třeba úplně nádherný, že jo, publikum. To je jasný. Ale jako víš co, on je taky hrozně krásný, v jaký akustice hraješ, jako. Ano. Protože stejně jako když hraješ, tak už co je nejdůležitější a co vnímáš a co seš jako nucený vnímat, tak to je zvuk, který vytváříš, že jo, ty barvy, který vytváříš, napětí, který vytváříš a to uvolnění, že jo. A to je, když ty jako ten sál ti dokážeš krásně, krásně pomoct, velmi pomoct, no. No a publikum samozřejmě taky, že jo. Ale hrál jsi někdy těm koním vašim? Když já třeba vím, že když Ondra Smejkla hrál na didgeridu, tak koně chodili k ohradě a poslouchali velice pozorně. Opravdu. Ale pak jo, my jsme našli hrát divadlo a koně odešli. Ale víš co? Zajímalo. Nebo krávám. Krávám zpívala Tuhýn a Tuhýn zpívala krávám. A to jsem opravdu u toho byl a zažil. A je to prostě tak, jak to říkám. Každý si to tak může překládat, jak chce. Krávy vytvořily takový jakoby půl oblouček. Se tam tak jako postavili. A my jsme šli k ním do toho území, protože já znám takového chovatele, který vodí návštěvy do toho stáda, což někteří považují za riskantní, protože on je tam i bík. A to je sympatický s kroužkem takový. Rony, jo, tam byl i Rony, koukal na nás blízka. A my tak jsme si tam přišli, oni se rozestupili, udělali jako půl kružek, no banánek, takový oblouček ty krávy. A tu jen začala zpívat. A zpívala, a zpívala. A já nevím, jestli to znáte, stádo krav vede kráva, ne bík. Vůdkyně je šéfkou stáda, protože bík má ochranou funkci, jakoby, ale ne tu, že by vedl stádo. A ta takzvaná vůdkyně, to říká ten chovatel, s tou musíš být za dobře. Protože ta může, když je taková nějaká naštvaná, opravdu to stádo odvede. A tak ta vůdkyně tam stála, že jo, kolem ní byli oni, tu jen zpívala. A vůdkyně takhle pustila slzu z toho oka, takhle jí to teklo. Druhá kráva přišla, volízla jí tu slzu. Ten chovatel mi říká, vidíš, poskytla jí službu vůdkyni. Tuhýn dospívala, krávy tak jako pokývaly. A pak, když jsme odcházeli, tak furt bučeli za náma, volali. To bylo zajímavé. Ona pak zpívala koníčkovi, který byl tejranej. Byla to kobylka, která se bála mužů. Zejména mužů, protože nějaký chlapí tejral prostě. A tu jiný zpívala. 10 minut jí zpívala. Léčivé tóny. A kobylka jí pak 10 minut olizovala ruku. Ale ta kobylka nikdy nešla k nikomu cizímu vůbec. To, že šla vůbec k ní, byť to byla žena, už to byl zázrak. A olizovala jí ruku 10 minut a ten chovatel právě říkal, no tak to vidíš, to je jasný. Že? Ona k nikomu nejde. Všech se bojí. Chlapů úplně, ale kohokoliv cizího. Tak takhle. Vy jste přijeli tím vlakem? Jo, Václavíkovi? Ano. Dobrý den. Dobrý den. Vítejte, my jsme teda už vás pozdravili na záznam potom. Kdybyste to chtěli pak vědět, co bylo doteď, tak to. A děkujeme, že jste přišli, děkujeme, bylo to hezký, takže... A co se stalo? U Pardubic spadlo vedení. Vedení? A je to tady! Je to tady! Je to tady! A do Prahy to ještě nedošlo. Takže u Pardubic už vedení. Tam už vedení spadlo? Tak tam už je to, tam už je to jasně. Požehnané Pardubice. Tak já... Co? To bude spraveno. A jak jste se sem dostali? Pěšky. Vy jste běželi. Jako Karel Hynek Mácha. Když běžel z toho. Pěšky. Tak já vám, paní Václavíková, něco přečtu. Je to od toho Nanaosakakiho, nebo Nanaosakaki, já nevím, jak se to skloňuje. Prostě jmenuje se Nanaosakaki. A tato ta básnička... Co? Pane, my jsme měli zpoždění taky kvůli tomu vedení. Tak jo.
Já mám dojem, že jediným problémem tady je vedení. Já právě chci od toho vedení trochu odvést pozornost. Jmenuje se to, je to z roku 89, vzpomínáte na ten rok? Tak tenhle ten Nanao napsal takovouhle báseň, jmenuje se to Tanec korálu. Vem to. Vem nějakou. Už na to jdu. Protože jsem to uslyšel. Jsem korálový útes. Zázrak. Narozen v teplém oceánu, rostu a tvrdnu na kost. Kost se mění v kámen, v ostrov, v sen, pak v slunce. Slunce se promění ve vítr, v Budhu, pak v Boha. Bůh se mění v mořské řasy. Mořské řasy vysedí maličkou modrou planetu, Zemi. Ze Země vyrůstají živé věci. A nakonec se Země obrací zpět v korál. Větrná jarní noc. Nízké mraky, vysoké vlny. Jsem korálový útes. Zázrak. Vztahuji svá chapadla plná lásky. Tančím tanec věčné lásky ve jménu neznámého bytí. Zde se otáčí spirála života. Země a svět si tu podávají ruce. Dívčí úsměv tu rozstaví tvrdou skálu. Slza chlapce tu září přes indigově modrý oceán. Den za dnem, příliv a odliv. Nedaleko od pobřeží tady běží mořský proud stropu. Měsíc a hvězdy tu krouží každou noc. V labirintu korálového útesu krouží lidské dějiny. Slzy a úsměv. Jsem korálový útes. Zázrak. Vstřebávám kroužící a proudící světy. Měním je v kámen, v květy ticha. Ať všechny bytosti tančí pospolu. Zní můj zpěv bez hlasu.
To byla ta slza. To byla ta slza. Ta skladba se jmenuje Slza. Lacrima. A proto na ní musím dát báseň Paní a komorna. Když jednou na kutě šla paní, pán pošpásoval s komornou. V milování a vlaškování jevila čilost výbornou. A měla taky hlásek smělý, jelikož pánu pravila, kdo vede si líp na posteli, já, či choď vaše spanilá, ta, kam se hrabe, chabá míza, lizetce řekl manžel uznalý. Snad to tak bude, vzdychla Líza, i jiní už to o nás říkali. Diagnóza. Ptala se u lékaře Jana, zda je to lepší večer nebo z rána, pokud se týče milování. A on jí řekl, paní, po ránu je to zdraví prospěšnější, z večera je to zase zábavnější. I řekla Jana mlsně, usměvavě, že večer vždycky touží po zábavě, že však teď bude kromě zábavy od rána dělat více pro zdraví. Já koukám na takový ty. Já vám nechci číst takový ty nejsprostší. Obdiv. Tak jsem tu tvoji milou zřel, protože ty sám si to chtěl. Úžasná, takové tři mít, to říkám bez píchy a žertu. Dal bych dvě okamžitě čertu, aby si onu třetí ráčil vzít. Neposedná. Jak vřeteno se vrtíte, jak pták jste věčně neposedná. Kdo by chtěl, když jste tolik živá, skoncovat s vaším divným návykem? Musel by, slečno skotačivá, přibít vám asi zadek kolíkem. To je ta, kterou jsem jako dítě úplně nechápal. Socha. Zámecká paní prohlížela bděle z mramoru krásně tesaného Herkula. Nenašla ale v jeho statném těle závadu, kterou sochaři by vytknula. Jen to snad, že onen rek z dávné doby má jaksi malý út v tom celém poměru. Sochař však mávl rukou. Ale co by, i vy jste byla tehdy menších rozměrů. Upřímnost. Milenec v žáru lásky se optal svojí krásky, zda by mu neposkytla onen kout, v kterém by mohl slastně spočinout. Nezvu tak štědře na ta místa, řekla mu bez všech orací, zvláště když se tam někdo k odpočinku chystá. Pod můj krov zvu jen lidi za prací. To je taková, tady je anekdota, no. Čtverák Robin.
Robin chytal žabičky, jimiž strašil holčičky. Žel i jeho panáček byl jak malý žabáček. Jel s ním jednou pomalinku, Klárce špásem po stehínku, a ta vzkřikla s hrozným stonem: "Dej ten neřád pryč a honem!" "Neboj se, vždyť je to přec," řekl Robin, "tam ta věc. Zaplať Bůh, já měla strach, že jsi byl zase na žabách." První milostná noc. Ona. Co to je? Počkej. Ustaň na chvilenku. On. Tluču ti na vrátka, má milovaná. Nechci se takhle dočkat rána, je noc a já jsem pořád ještě venku. Dvě ňadra. Když s racajdičkou jsem a chvíle nenechavé mne ponoukají líbat její ňadro pravé, uslyším vždycky: "Co pak to je? Rozpomeň se, že ňadro tohleto náleží manželovi popleto. To druhé líbej, to je tvoje. Hleď, jak se dme. Máš lepší, víš? Protože k srdci od něho je blíž." Novopečená manželka. Byla noc první. Mladá manželka, sotva, že skončila se veselka, vedla si čiperně už v úvodu. A potom prohodila ze spodu: "Dělám to choti lépe nežli vy. Až moc. A děs vem vaše snažení. Protože ale nejsem marnivý. Marš tam, kde bývala jste v učení." Johanko, nymfo krásno oká, slyš, co ti moje rada poví. Dej i hned Kvinde Tersitovi a nedbej o to, co ti toká. Zasloužíš muže a ne nicku. Ten Tersites je jako mulisák. Co pak se pro tvou hezkou klícku hodí tak ošklivý a hrozný pták? Zase, to jsou ty anekdoty jako novodobí, že jo? Příjemné chvíle se ženou. Ženské jsou trápení. A jen dvě chvíle jsou s nimi nade všecko milé. Ta první je noc svatební, ta druhá obřad pohřební. Vhodné poučení. Jedna slečna chytlavého druhu vyhlédla si tatínkova sluhu, kývla, usmála se, ukázala kout slovy: "Pojď, je často konečně už rozštípnout." Dobrák sluha pádil pro sekeru. Přiběhl s ní čile před pánovou dceru, ta však vzdychla: "Ty jsi ale případ, ty se doopravdy v tomhle nevyznáš. To, co bys chtěl blázne tímhle štípat, už je rozštípnuté až. Janova drahá polovice. Když má Jan srdce na rozdání a začne říkat svojí paní: "Ty moje drahá polovičko," tím ani trochu nepřehání. Usne, či jenom přivře víčko, a už je u ní někdo jiný, čímž Janová je pouze z poloviny.
před večeří. Prohodil malý dcery las, spíš rozmarně. Budeme večeřet, či povedem si nezdárně? Jak račte, řekla Líza celá napjatá. Večeře ale není ještě ohřatá. O namalované paní. Jak hodnotit mám krásu vašich vnat? To úkol paní těžký je, když pořád nedovedu rozeznat, co originál je a co kopie. Už tehdy. O málo sličných dámách, jež obklopovali slečnu desky Déry, prohlásil abbé François Talleyrand. Je ducha plné, co kdy která řekne, z těch jejich něžných dam a krasavic. U nich vždy každé srdce měkne, nestvrdne ale nikdy nic. O jiné nalíčené. Dík obratnosti a té štěstí našel jsem paní Izabelu na Pelesti, kdy štětec ještě nestačil vrátit jí půvaby a mládí. Ta svěží pleť, jež přes den svádí, byla jak rozpukaný jíl. Osrdí svíralo se z toho žalem a duše musela se nad tím chvět. Tím, jak to tak vidím, zestárla jste valem, od včíra prospala jste 30 let. Jehanova chyba. Jehane, čím to, že často zahýbá ti žena? Jen tím věc může být vysvětlena, že maják tvůj tu její přijít často dost špatně vede, viď? Sprostá vznešenost. Moc a moc klistýrů dal za moc tolarů. S dost hezkou ženou oženil se ke stáru a potom zvučný titul koupil manželce, který má původ tam, co jí mění, v prdelce. Jo, takhle. No. To vyprávěl kdysi Miroslav Barták, jak se za starých časů vybírali vtipy do Dykobrazu. Že vždycky vybíral ten redaktor, ty vtipy tam měl a říkal vždycky, to je dobrý, to ne. Nebo jo, ucho na pravém místě. Nahluchlá je jako poleno k těm, co s ní hovoří o lásce. Musíš jí o této otázce zašpitat výš, než má koleno. Nestačí být řečným milovníčkem, jelikož ouško má pod pupičkem. Hodná Lízinka. Líza ujišťuje vždycky, že se může eroticky jenom přátelům svým vzdát. A já tomu věřím rád. Je to děvče hodné, ve všem skvělé, takže nemá v světě nepřítele. Perla. Nic se nevyrovná vaší kráse. Všude o vás povídá se, že jste perla. Přímo knížecí. Teď vás už jen tedy jehlou provléci.
útěcha. Ta dobrá duše Blažej tuhle uviděl, jak se žena chystá k porodu a zůstal na to hledět stuhle. Přičítal sobě vinu za tu nehodu a naříkal, až také jí ho bylo líto a začala ho těšit. Neber si to, no vzchop se Blažeji, to není neštěstí a pak ty přece nejsi příčinou té bolesti. Jsme to přečetli snad všecko. Ale k tý lakrýma slza. Cena slzí. Tak počkej, ještě něco řekni. Cena slzí. Tak teď bude ta slza opravdu cekrát. Přiznávám, že mne stály brzy ty vaše vnady proudy slzí. Musím vám současně však říct, že slzy nestojí mě nic. Praktická rada. Leckoho vyznamenáte svou přízní a vaší sklizní jsou jenom slova, prázdné věty. Chtějte i peníze a hospodařte lépe mladistvými léty. Proč dáváte se na úvěr, když za vnady schromáždit byste mohla poklady? Co děláte, je děvče úděsné. Říká se tomu šílenství, ne duševní, spíš tělesné. Jo, ale to je hezký. Co nám chybělo? Bez svědků, bez pochodní. V koutku měli jsme v noci pro pochoutku dvě ženy velké spanilosti. Ne, nepřivedli jsme věc k rozkvětu. Řekli jsme si tu tisíc bláhovostí, žel, nedělali jsme je tu. Ztracené tele. Venkovanovi zaběhlo se tele a šel ho hledat. Našel v háji kout, vylezl na strom a pak obezřele hodlal se po okolí rozhlédnout. V tom ale vidí, že to místo skvělé hodilo se i nějakému mladíku, který se s dámou uvelebil v trávníku a jak tak zkoumal nevím jaké vnady, vykřikl: ach, co zřím a co vše uzřím tady. Neřekl co. Tu záhadu už nikdo neodkryje, protože chrapoun zařval náhle: hele, když už tam dole lecos k vidění je, neviděl jsi tam někde i mé tele? Velebná sestra Jana. Jeptiška Jana porodila robě a začala žít svatě. U kříže v modlitbách, v postech dlela v každé době. Zatímco sestry dleli u mříže. Jednou jim abatyše učinila výklad, že by si měli z Jany vzíti příklad a nedbat o svět, myslet na spasení. Jenom co odbudem si to, co kdysi ona, zvolali všechny v svatém zanícení, hned budem také konat to, co ona koná. Jo, ale to není špatné. Zbožná paní. Eliška. Chorá. Špatný konec tuší. A kdo si domlouvá té dámě v posteli? Zpovědí ulehčete svoji duši. Ach ano, učiním to.
dáma ševelí. Chci ale otce Ondřeje. Ten věru vždycky a stále dobrým zpovědníkem byl. A už se posel žene ke klášteru, už zvoní a klid ruší ze všech sil a fortníř ptá se, probůh, co se děje? Chci zpovědníka. Jedu pro Ondřeje, jenž paní Elišku vždy chodí zpovídat. Koho to? Ptá se fortníř vprostřed vrat. Jo, bratra Ondřeje, že byste rád. Ten je moc daleko. Už opustil náš svět a v ráji zpovídá se už dobrých 10 let. Jo, tohle je docela dobrý. Pohotová kajícnice. Jakési děvče protřelé se zpovídalo v kostele. Šlo pod nos otci Ondřejovi, pročež hned s velkou nadějí ševelil k uším děvčete. Ach, hrcete, kterak slujete. Nač tohle povídala bych, mé jméno přece není hřích. Mazaná, chceš mazanou mlynářku? Mm-hmm. A jo, tak to. Tak ještě mlynářku. 100 rejtarů, dle válečného práva, přitrhlo bez milosti do mlýnice a s meči tasenými, jak se stává, zneužívali mlynářovi polovice. Nešťastný mlynář kus dál od mlynářky sledoval její kyčle s náramnými nášky a náhle vzkřikl hledě na pohyby. Jsem paroháč! Teď tobě se to líbí! Kuš, řekla mlynářka, ty volotrku, to já jen, abych to už měla z krku. O nestydatém obejdovi. Takový lump se hned tak nevídá, jako byl jeden oškubaný nestyda. Měl šaty samý cár a jeho háv skrz díry pohoršoval stud i mrav. Lump často naschvál pro radost, chtěl ukázat co nejvíce. Až už té nestoudnosti bylo dost a úřad poslal za ním byřice. Přišli pak svědčit různé osoby a muští byli velmi zavilí, prý poznali ho podle podoby, prý je to on a prý se nemýlí. Proti však svědčil zástup žen a bab. Každá z nich řekla o tom hanbáři, jo, to já nevím, zda je to ten chlap. Já se mu nikdy nedívala po tváři. Vidí nekorektní. Kapucín. Kapucína, jenž byl zpovědník a kněz, sužovalo něco močového kamení. Lékař mínil, to chce jeden řez a tím máte po všem trápení. Když pak měli řezat kapucína, strachy nemohl se chudák ani svléci. Volal jen a chvěl se jako třtina a nebudu pak impotentní v oné věci. Třeba se stydět. Dva milenci se v háji k hrám lásky rozložili a mysleli, že mají za svědky lesní víly. Na blízku z nenadání objevili se lidi a milý nechal hraní. Je, pojď pryč, lid nás vidí.
ticho ty tulipáne, dělej a nekřič jeje, znáš ty dva lidi, já ne, tak co se vlastně děje? Nápis, jenž se objevil na pařížské jezuitské koleji, když tu vedle galantních dobrodružství začala kvést i jiná. Došla vám zřejmě latina, když se vám, páni, začíná koncovka, která patří k rodu ženskému, plést pouze k rodu mužskému. Došla vám latina, je dobrý. A tohle na závěr. Trojí volba. Čert scháněl lidi, co se nedostanou do nebe, a lidskou podobu vzal na sebe, což prý se ještě dneska často stává. Lstí zavedl až na kraj propasti vojáka, zpěváka a bratra Chlipomrava. A řekl, upadli jste do pasti a jenom za hřích lze pár týdnů ještě prožít. Leč pouze tři jsou k mání a proto volte, páni. Jeden z vás bude vraždit, druhý pít a třetí cizoložit. Chci zabíjet, děl voják, to je pro mě hřích. Chci pít, děl zpěvák, hlavně velké množství. A na mne zbylo, řekl mnich, zase to cizoložství. Doktor snaží, manžel nadále je churavý. Hořekuje neustále v horečkách, manželka štká s ním a oba mají strach. On, že umře, ona, že se manžel uzdraví. Epitaf, který napsal sám sobě Charles Nodier. Zde dobrý Nodier je uložený, milostnost jeho byla dobře známa, protože celý svět, a zvláště ženy, miloval víc než sebe sama. Dokonce, když už z posledního mlel a smrtku s kosou náhle uviděl, zavolal na ní bez váhání, ach, jak vás miluji, má krásná paní. Něžné ručce, ta vaše ručka z nás všech rabi činí roztomilými podněty, je jako mikroskop, jenž skýtá dobrodiní, že jim lze zvětšit různé předměty. Láska. To je poslední z té sbírky. Člověk laská, ale brzy ho to zmrzí. To je láska.
děkujeme, že jste. Děkujeme, že jste hodní. Děkujeme, jste velice hodní. My jsme přeci jen ještě hráli, protože Václavíkovi přijeli později, tak jsme to trošku jako ještě protáhli. Abyste taky něco z toho měla. A nebo manžel je tady taky, že jo, někde. Já vidím, že vy si spolu nesedáte, že jo, takže že mě cestou byl nějaký nesvár, víte. To je syn. To je syn? Aha, synu, ne, promiňte, já jsem to takhle nepostřehl, já jsem vás jenom viděl vstoupit do dveří oslněn světly, takže já vás úplně nevidím. Synu. Tak jo, tak hezký Velikonoce. Děkuji. A koledujte s rozmyslem. A vždycky, když tenhle ten svátek nastává, tak já si myslím, že je určen k tomu, abychom všichni povstali ze své mrtvoly. Že je určen k tomu, aby každý z nás oživil to strnulé schéma myšlenek, do kterého někdy upadneme během těch životů. Takový ten mechanismus, abychom povstali z toho robota. Myslím si, že k tomu to je. Abychom sebe sama oživili. Abychom se znovu rodili, aspoň jednou za rok. Když už ne každým nádechem. Tak ať se nám to daří, mějte se hezky. Děkujeme.